přivítat. Především bych chtěla přivítat tady naše milé hosty z dalekých zemí. Máme tady nádherné malebné prostředí po Beskydí, Dědlickou přehradu, takže doufám, že vás políbí nádherná muzea umění a že vytvoříte krásné díla pro nás. Yes. Oh. Jsme teda moc rádi, že můžeme vystavovat v centru Ostravy. Myslím si, že je to hodně důležité, protože tím se s tou Ostravou znovu propojujeme. Je tam ta kontinuita té práce a vlastně toho, že jsme byli součástí dění v ostravském regionu. Já jsem Tereza Holá, přijela jsem z Brna díky pozvání Martina Kuchaře. Tady na tomto sympóziu pracuji ve Bračánském vápenci. Je to pro mě nová zkušenost. Poprvé se seznamuji s tímto materiálem. Vytvářím z něj jakýsi organismus, který je překrojený v půli. Je to řez organismem a je možno nahlídnout dovnitř toho organismu a je to jakýsi dech probíhající uvnitř organismu. Ve výsledku to hodně souvisí, jsem zjistila, s tím kamenem, protože je celý protkaný jakýmisi cestičkami od neurčitého tvora, který kdysi žil, a vlastně celý ten kámen je pro mě takový živoucí organismus. I'm Andrei Balashov. I'm living and working at Malakhovka in Moscow district, and also I work as a teacher in Moscow High School of Art named by Surikov. Now I work a very simple sculpture. It is a figure of a woman that undresses, the small striptease. Já jsem Robert Buček, jsem z Uherského Hradiště a
Přijel jsem na pozvání Martina Kuchaře, které jsem s radostí přijal, protože Martina znám už delší dobu a vím, že měl tu možnost nevybírat účastníky tohoto sympózia na základě rozhodnutí nějaké komise nebo nějakého doporučení, ale pouze z jeho vlastního výběru. Já jsem přijel už s hotovým návrhem, protože díky té koncepci jsem dopředu věděl, nebo měl jsem možnost vlastně požádat Martina o konkrétní rozměry pro moji sochu, to znamená dopředu vlastně vím, jaký tady budu mít kámen, nebo jaké kameny, já budu pracovat z více částí, takže jaké kameny budu mít k dispozici, jaké budou mít rozměry, co to bude za kameny a budu pracovat na soše, která navazuje na můj cyklus, který zpracovává vlastně krajinu, sochařsky zpracovává krajinu. Hello everybody, I'm Damian Komel, I'm a sculptor, I'm coming from Slovenia. Sculpture is from the series of The Seeds of the Light, is entitled Queen. Seeds are vessels traveling through time and space, and in the right time, at the right place, the seeds start to grow in something else. The seeds are representing our metaphor of our internal seeds everyone have in us. And these seeds represent the seeds of peace, love, wisdom and visionary to make our world better. من مجید حقیقی هستم از کشور ایران و مجسمه سازم. تحصیلات من رشته مجسمه سازی. My name is Majid Haqiqi. I am an artist and a sculptor from Iran. I study sculpture in Iran, and now I invited here to make one of my projects here. It was my great pleasure to be here as an artist to make one sculpture in this beautiful nature and install it here, and I hope one day people see my project in this nature and enjoy that. The title of my project is Dancer, and it's a kind of typical dance in Iran, and it was my inspiration for this idea. I try to make my project based on this dance, and it's kind of abstract figurative sculpture. I think it will be much more beautiful in this nature because this kind of dance is typically in the nature. So when you install my sculpture in the nature, I feel the sculpture is in the right situation, in the right position. Well, I am Juan Luis Der. I come from Chile. I'm a sculptor, and I come here about invitation of my friend Martin Kuchar and to work in this symposium. I am working in granite. I usually work in granite in my country. I like this stone, a very good material here, and I work in investigation about some amulet that we use there in Chile. The people in the mountain hang the skull of animals, horses only, and this is a symbol of protection. And I make an investigation, a sculpture investigation about this, the anatomy and the myth about. And now I'm making one big horse skull to symbol of protection. And this that I want to live here in this place. Meu nome é Márcia, eu vivo no sul do Brasil, na cidade de Curitiba. And my name is Márcia, I live in the south of Brazil, in Curitiba.
I'm working with granite, red granite from Sweden, and the idea is to make the stone look more light and more soft. I always like that when the people come and they don't see only the stone. Oh, they see the stone, but they see something more, like if it's soft and they want to touch. So the idea here is to transform a rough stone in a plant, like if the stone is opening and the plant is growing. Mi chiamo Paolo Vivia, sono scultore e artista che lavora differenti materiali. Vengo dall'Italia, provincia di Trento, e abito in Val dei Mocheni. I am Paolo Vivian, sculptor and multimedia artist. I come from Italy, Trento province, and I live in one valley, Val dei Mocheni. I am a sculptor and a multimedia artist. My work it looks like a box, means the rules, the law and everything keep down our feeling. And inside I put the symbol of infinity connected with love. It looks like try to freedom out of this box. Cesta k letošnímu 6. ročníku Mezinárodního sochařského sympozia Těrlicko-Landek byla dlouhá. Měli jsme pauzu vlastně 9 let od posledního bienále, které se odehrávalo na Landeku, jako všechna ostatní, kde proběhlo vlastně 5 bienálí, 5 sympozí sochařských mezinárodních landek. Po ukončení landeckých sympozí přímo v areálu Hornického muzea, odkud jsme se jako spolek, který sympozia organizoval, vystěhovali. Jednak nebylo to správné místo, kde sochařské sympozium uspořádat. A taky jsme řešili spoustu problémů se sochama, které jsme také byli vlastně nuceni vystěhovat z areálu Hornického muzea. Těrličané sami chtěli pomoct a park de facto zachránit, což se podařilo. Mně to připadalo, že to ani nebude možné a že tak velké finanční prostředky a takovou energii není možno, aby vlastně obec, není to město, mohla vydat, ale opravdu se to podařilo. Nabízen nám byl pozemek, kde byl velmi starý, ještě z 13. století vedený hřbitov, který už teda nebyl funkční, téměř 150 let. A začalo mít smysl se zabývat myšlenkou udělat sympozium další, čili udělat volné pokračování těch našich landeckých sympozí. No a i to se podařilo. Ve velmi krátkém čase, vlastně do roka téměř, jsme mohli pozvat 8 sochařů, 6 ze všech možných koutů světa, 2 české sochaře, aby přijeli na volné pokračování Mezinárodního sympozia Těrlicko-Landek.
Chtěl jsem dát opravdu dohromady partu lidí, kteří si budou rozumět, nejenom spolupracovat, ale budou si spolu rozumět i po té lidské stránce, což si myslím, že se podařilo nadmíru. A ten měsíc pro tvorbu sochy z tak velkého bloku kamene není vůbec dlouhá doba, ale být spolu, tolik lidí denně, vlastně veškerý čas, je to dlouhá doba. Takže můžou někdy nastat takové ty ponorkové chvíle a nemusí si všichni sednout. Tady to nenastalo, ponorkové okamžiky prostě nebyly. A sochaři si sebe navzájem užívali, vymýšleli spoustu různých humorných situací, neustále fotili výborné fotky, točili krátké videa. Prostě ta komunikace byla skvělá a taky jsme se snažili pro ně připravit i program doplňkový, aby jenom nedřeli těžce, ale aby ochutnali třeba dobré víno, takže jsme měli degustaci vína z Vincelektu Michlovských a máme sponzora na celou dobu sympozia, který nám dodává fantastickou kávu a kde jsme také byli tu kávu degustovat, takže to byly takové další rozšíření a další zážitky i pro mě, ale i pro sochaře samotné. A myslím si, že jídlo, které zajistila obec a ubytování, bylo taky asi nejlepší, jaké jsme kdy měli. A třeba na tom jídle, to vím z vlastní zkušenosti, když je člověk někde měsíc, těžce pracuje a to jídlo je mizerné, tak začne mít velmi špatnou náladu velmi brzo. Paní Blažková tady z Hájenky dělala možné i nemožné, doslova kouzlila a každý oběd, každá večeře byly úplně jiné. Nikdy se to neopakovalo a byly to prostě kulinářské hody. Takže to drží i tu náladu a možná i proto si ti sochaři nelezli na nervy a byli pořád v dobré náladě a v dobré pohodě. Happy birthday to you. Chuva, espero que caia devagar. Influenciou um mundo de alegria para nunca mais chorar. Oi, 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 com chuva, espero que caia devagar. Só enche todo mundo de alegria para nunca mais chorar. Oi, oi, oi. Vaso, oi capitano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oi capitano, portami via, che mi sento di morir. رو تن این تخت سیاه ترکه بیداد و ستم مونده هنوز رو تن ما دشت بی فرهنگی ما طرز تموم علفاش چوب الف چوب بر سر ما مغز دنای آدماش دست من و تو پرده ها رو پاره کنه کی میتونه جز من و تو پرده ها رو پاره کنه یار دبستانی من Ni tu nombre, con mi brazo encadenado a tu cintura, asalté tu intimidad y tu ternura, para más y más motivos que el amor. Nos besamos sin decir una palabra, fuimos cómplices callados del verano, y manos temblorosas se quemaron, seducidas por el fuego de tu piel. Amor salvaje.
Ta první myšlenka vznikla před 3 lety a to, co tady je, tak je vlastně skutečně rok intenzivní práce. Ono to nevypadá, ale je to fakt rok práce. Je tady třeba poděkovat chovatelům z Tělicka, kteří nám poskytli zázemí. Bez nich by to bylo takřka nemožné to tady zrealizovat. Určitě obecní služby Tělicko na tom fakt makali tady skutečně měsíc. Veškeří, skoro všichni na obecním úřadu, protože bylo to organizačně náročné. Takže je tady desítky neviditelných lidí, kteří na tom pracovali. A já bych taky osobně chtěl rád poděkovat sochařům, protože skutečně odvedli dobrou práci. Byla to dobrá skupina, dobrá parta. Takže doufám, že možná třeba za 10 let bude další sympozium a možná je tady uvidíme někdy. Tak to jsou hvězdy dnešního dne a vlastně celého měsíce. The symposium is really nice, very well organized. I'm enjoying all the days here, and it's really good to work all together. And the group, it's a nice group, so we are having fun and working a lot. I'm happy to be here. Strávila jsem tady krásný měsíc, velmi intenzivní práce, ale zároveň to byl nádherný čas strávený s opravdu úžasnými lidmi, úžasnými sochaři a krásnými osobnostmi. Je to pro mě celkově velká škola v tom, že se hodně učím po technické stránce a zároveň je to velké obohacení i po lidské stránce. And here in Terlisco I meet a friend to know from some years and new friends, and everybody are very well. We working together,
very good, very nice and sympathetic people and good workers. It's very good experience for me. I have a very good time because first of all, the human group, the people who met here, all the other sculptors and the people who organized it was very good people, and we have a really good time here, and a lot of very good artists. This is good for the sculptor when travel come from far away, find this. And I'm very happy to be here now. I go to my house to Dresden. I'm really happy here, really happy to be here, and it's my great experience with a very professional group, very good organizing everything. And I hope one day send some picture about my project in a final position. I feel happy. I'm perfect here, and everything was really good. And I wish to continue every year, because the symposium needs to continue. You know, it's one of the most important part of the symposium is continuing every year, and it's. When it continues, so more people know here, more people can participate, and from many different parts of the world, you know, they can participate in this symposium, and it will be interesting. In the future, you have a really nice collection of the many beautiful sculptures from many different artists of different parts of the world. No more video. I'm very surprised of the place. Terlicko, it's a very green place like I have in Slovenia. We share a lot of same words in Czech language and Slovenian language. I amazed of the food we eat here. Traditional Czech food, and of course beer is also very good. The symposium is very well organized, and I hope that you will continue with the symposium and someday have a very huge park as we have in Slovenia, which we have the oldest symposium in the world still running, and there are more than 100 sculptures in the park. It's called Forma Viva in Portorož, Slovenia.